Tímto zahajuju vlog z Malty. Těším se. Ahoj a krásné úterý všem. Máme tady 1. října, já jsem teď dojela ze školy, jela jsem ještě vlastně na hodinu španělštiny a teďkom tady mám asi hoďku na to, abych si šla ještě všechno pochystat. Tímto zahajuju vlog z Malty a doufám, že tam toho natočím co nejvíc, že to bude fajn. Je to vlastně na 4 noci, ráda bych měla každý den trošku jiný program, aby se toho zase vidělo co nejvíc, takže vás tam takto vezmu sebou a já jdu teda ještě balit a uvidíme se asi na letišti nebo až tam, uvidíme. Jako já sice jedu na 4 dny a tohle tam chci všechno ještě dát a i tak to moje zavazadlo už je větší, než má být. Jsem zvědavá, jak to pobalím, no. Jdu na to. Tak my jsme právě přistáli a bylo to asi nejhezčí let, co jsem zatím zažila, protože to bylo při západu slunce a bylo to fakt krásný, takže jsme na Maltě a teď už asi jedou nějaký jídlo, ubytko. Myslím si, že už je čas na večeři, protože mám mega hlad po tom celém dni, ale s ubytkem jsem fakt strašně spokojená a je to krásný. Protože ta cena byla fakt v klidu, tam bylo všechno o dost dražší a toto vycházelo cenově v pohodě, plus tam máme ještě snídani. Tak pak vám ještě ukážu nějakou večeři, už je 9:30, ale projdeme si tady tak nějak tu promenádu a podíváme se, co tady v tom městě je. Sladká i slaná snídaně. Tak dnešní dopolední program je jít na pláž a potom se jede do Valety. Tamhle v dálce už je Valeta a my se tam teda musíme prvně nějak dostat, takže bereme trajekt, ta cesta tam stojí 2 eura a pojedeme tam takto tou lodí. Tady tohle pití je maltská klasika a včera jsem to ochutnávala. Na památku zaznamenávám, co to bylo. To je připomínka Pražského jara, tady píše. Ahoj, tak zdravím zatím, my jsme tady u Lower Baraka Gardens, já vám potom napíšu přesně, kde to je a jak se to jmenuje a jsou to takový úplně nádherné zahrady a určitě stojí za to se sem jít podívat. Jdeme si koupit pastici, což jsou maltský typický, podle mě to bude nějaký listový těsto s nějakou náplní a mělo by to být jedno z jejich nejtypičtějších jídel, takže na to jsem taky zvědavá a to se jdeme teď koupit, takže vám to potom taky ukážu, jak to vypadá. Ahoj všichni, tak máme tu 3. den a my vyrážíme teďkom do městečka Marsaxlokk, což je rybářské město. Je to asi takový malinký, ale myslím si, že tam něco projdeme a potom se chystáme pěšky někam právě na pláž. A měla by tam být jedna, která je docela známá, ale já jsem vždycky taková, že se snažím možná najít něco, co je méně turistický, ale bude to asi takový den, kdy se bude docela hodně chodit. Už se na to těším a ještě mám dneska v plánu pozjišťovat, jak je to s tím ostrovem Gozo. Tam bychom se chtěli taky podívat a půjčit tam třeba 4kolku. Strašně doufám, že to vyjde a buď to tento záběr použiju, že to vyjde, anebo to nevyjde, protože po nás budou chtít kreditku, kterou nemáme. Viděla jsem to všude na těch typech, že se to musí zkusit a bylo by to úplně super. Do toho bych určitě šla, každopádně teda beru věci a vyrážíme busem do Valety a z Valety teda směrem Marsaxlokk a pak se uvidí. Je to takový, že když jsme limitovaný těma busama a vlastně řešíme ty busy, tak není to úplně jednoduchý. Jedeme hodinu tam, kde bychom byli autem za asi 15 minut, ale prostě je to tak, jak to je. Je potřeba s tím počítat a jdeme na to a určitě vám ukážu zase nějaký další záběry.
Uvidíme, kam nás to vyhodí, ale je to hodně takový místní a aspoň zajímavý, zase nejsou to typické turistické věci. Tady jdeme kolem nějaké zátoky a to je naprosto nádherné místo. A je to právě kousek tady od toho St. Peter's Pool, akorát se tam nedá dostat, je to úplně nepřístupný, každopádně je to nádhera. Krásné dobré ráno, máme tu pátek a venku sice dneska se strašně ochladilo, je tam asi 20 stupňů a fouká, není to moc příjemný, ale vypadá to, že nám vyšly ty 4 kolky, takže máme po snídani, pojedeme na Gozo a řeším to teď právě s tím pánem z té půjčovny, takže uvidíme, jaký to bude v tom větru, ale myslím si, že tohle bude velký zážitek. Tady to bývá často přeplněný a třeba kolem odpoledne už tam nemá ani tolik těch 4 kolek na půjčení, ale vypadá to, že to vyjde. Těším se. Dostali jsme i mapku s vyznačenýma místama, takže si takto projedeme celý ten ostrov. Tak máme za sebou tak čtvrtinu všeho, si myslím. Počili jsme se na 5 hodin a je to zatím úplně super, akorát teda si musí dávat pozor na to, že se to řídí vlevo. Pokračujeme dál. Tak jo, další zastávka. Teď jsme v části Paceville a měla by to být asi taková nejvíc party část právě tady Malty. Tak jo, poslední večer a jdeme se někam najíst a vybrali jsme si libanonskou restauraci, abychom vyzkoušeli zase něco nového a máme to tady vlastně za hotelem, takže to bude kusíček. Měla celkově zhodnotit Maltu, tak bylo to asi 10krát lepší, než jsem čekala. Ne, že bych neměla žádné očekávání, ale asi jsem nevěděla, kolik všech hezkých míst tady dohromady je. Jsem fakt spokojená a bylo to moc fajn. Zbaleno klasicky tady do všech tašek a jdeme. To letadlo nám letí až o 8:30 a teď je 11, tak to teď budeme ještě cestovat s tímhle, no. Ale to je prostě součást. Škoda, že nemůžu vzít domů flašku toho kini. A jinak teda beru poslední svačinky, proteinovky, klasika, banány a mají tady ve špáru i nějakou granola bar. Je to s rozinkama, je to docela sytý a hrozně dobrý, takže to si ještě takhle bereme. A to je vlastně poslední zastávka a večer už letiště. Ten náš bus měl asi
asi půl hodiny zpoždění a když přijel, tak nás do toho busu ani nepustil, protože to bylo strašně zarvaný. Takže jsme tady šli na poslední chvíli hledat nějakou úplně náhodnou zastávku nahoře ve městě a doufáme, že aspoň tohle pojede. To bylo dřív hlavní město, tam je ta brána, takže teď jdeme tam. Tak náš let má zpoždění, už mi to přišlo i divný, že by nám všechno vycházelo tak, jak mělo, no. Tím pádem nám propadávají i vlaky a všechno, ale tak s tím se asi musí počítat, nebo nevím, no. Ještě taková čekačka, ale je to zde fajn, našli jsme zde dobrý místo. Zrovna se dívám na fotky a videa, které jsem tady natáčela během těch 4 dní a už teď na to mám takový skvělý vzpomínky, když tam třeba vidím, jak jsem natáčela právě tu jízdu na té 4kolce nebo ty útesy, bylo to všechno fakt nádherný. A co se týče té autobusové dopravy, tak jsme si kupovali právě nějakou zvýhodněnou kartičku, kde bylo 12 jízd a nám to vyšlo úplně tak, že vlastně ta 12. byla ta cesta na letiště, takže se to tím krásně pokrylo a vyšlo to. Ty autobusy tam jezdí úplně pořád. Jsme se tam dopravili všude, kam to šlo. No a každý den měl samozřejmě něco. Snažili jsme se to udělat tak, aby tam vždycky bylo nějaké město, příroda a nějaký zážitek k tomu. A jsem hrozně ráda, jak jsme to udělali, hodně jsme toho stihli a takhle to mám nejradši. Ještě jsem chtěla říct, co se týče těch 4 kolek na Gozu. Platili jsme 70 € a nechtěli vlastně žádnou zálohu. Tam je těch společností víc, který to půjčujou, ale my jsme měli hned tu u trajektu, když jsme tam přijeli a úplně bez problémů vyřízení to bylo asi za 10 minut a dostali jsme vlastně ještě mapku s místama, co všechno tam objet, kam se všude podívat. Viděli jste sami ty záběry. Já už se vám tady ozývám z domu z vycházky, právě teď po práci a chtěla bych tímto ukončit ten vlog z Malty. Malta mě překvapila a nejlepší moment z toho všeho byly asi určitě ty 4 kolky. Jinak takto ty 4 noci mi taky přišly ideál. Asi si z toho budu dělat takovou tradici, že vždycky na podzim ještě někam odjedu, protože jsme to zrovna vychytali tak, kdy tady bylo úplně hrozný počasí, prý 9-10 stupňů déšť a tak. Takže ty 28, 29 byly jako fakt příjemný, no. Další věc je to, že mi přijde, že ale teď trochu nestíhám školu a tak, takže místo dnešní práce jsem možná měla dohánět resty, ale tak známe to, no. Budu muset zabrat tento týden a to je asi tak všechno, já si s váma loučím a doufám, že to video bylo fajn, že jsem zvládla udělat nějaký ty sestřihy. Sice je to takový, že vlastně na každou věc vytahuju mobil a fotím, točím, ale ve výsledku jsem za to ráda, protože si pak takto dělám vzpomínky a je to fajn. Takže jsem si říkala, že na každou nějakou další cestu vždycky něco natočím a jednak si to uchovávám jako vzpomínku a taky bych takto chtěla i prostřednictvím těch videí ukázat vlastně, co se dá takto dělat na těch místech a jak si to třeba zařizuju.